Zdarec lidi, vítám vás u vzpomínkového videa na Vánoce. Vánoce. Ano, točím to teď, protože nebyl čas, ale znáte to jistě, škola. Kdo nechodí do školy, to bohužel nezná. Chci na někoho poukazovat. Ale dneska máme dvě témata tady, a to jsou veliko. Já jsem to vážně řekl. Jsem čekal, že se mi to stane, že se přeřeknu, jsou to Vánoce. A vysvědčení. První se vezmeme ty Vánoce a tady je vedro, co tady to pí. Oh, krásný. Jdeme na to rychle, protože mám málo času a konečně výjimečně, bože, je tady klid, což je úplně luxusní. Takže se brhneme na ty Vánoce, ne? Takže jako já si myslím, že plokoži určitě z nás byly dobrý, pokud teda naše rodiče nejsou chudý, pokud jsou to okazu přímo litu a je mi vás líto. Nelíkuju nikoho. A myslím samozřejmě jenom na sebe, pro tobě život, takový to je. A takže já jsem dostal spoustu balíčků s poroškama a spoustu balíčku s trenkama. No a jako potom taky byly i ty lepší dárky a jeden z nich a můžu přímo teď ukázat, jestli ho chcete vidět. A tak já ho ukážu. Chvilku mimo záběr. A jsem zase zpátky v záběru, nikde jsem nebyl. Takhle. Začneme pěkně od konce. Zde vidíme USB koncovku. Když nehraju třeba, tak dělám s ní rodeo. Ne, dělám. Co to nestane? Dobrý, je v pořádku. Tady. Tohle nesnáším. Ale je to mrtě dobrá věc, třeba když si chcete tuhle koncovku přivázat na prst a nechcete ji nikdy ztratit. Nebudu vám to teď ukazovat. Ale se to i rozmotám mimo záběr. Teda doufám, že to je mimo záběr. Se to rozmotám. A dámy a pánové, to zvíře je tady. Zvíře je mezi námi, dámy a pánové. Trošičku pomačkanej, z toho hraní, 16 hodin kuse, ha, kecam. Dáme a pánové, ještě blízka, zvíře je venku. Zvíře bylo vypuštěno, ano, takový to pěkný, zapomněl jsem název, možná tady bude. Je to na PS3 a na počítač, ano. Výrobce Genesis, ale v Číně. Bohužel, dámy a pánové, toto herní zvíře pochází z Číny, ale jinak s Čínou nemá nic jiného společného. Jo. Prostě profi, herní, uzmodáč, yes. Dobře? Hrneme se na další věc. To už bude trošku kulantnější. A můžeme tady si první čáhnu. Tady máme. Aha, jsem se trošku šáhnu vedle. Tady má. Ne, tak vedle. Omlouvám se. Musím zase mimo záběr. A že nemáte rádi, když mimo záběr. Ale už to bude. Tak. Takový to bezvadné fouzdro jsem dostal. Ptáte se, kde je meč? To není na meč, do toho si strkám třeba příbory a takhle. Vždycky přijdu, vydám si takhle lžičku a jim, normálně, fakt, věřte mi. A ne, samozřejmě, dělám si prdel, tady je ten meč.
Nůž. Někam. Nechtěl, jako, pokud jste dítě, radši to vypněte, protože nechci brečet. Ano, dámy a pánové, je tu. Kdo nevěřil, je tu. Jako nový. Dámy a pánové, ještě nevím, čemu ho budu používat. Plánoval jsem sekání menšiny, ale uvidím ještě. Třeba se napravej, dávám jim čas na tenhle rok, když ne, poznaj, kdy byla. Krásný to meč, že? Já si myslím, že je krásný. Tak se tady položíme. Jinak se dává do půzdra úplně normálně, prostě jo. Tohle to tam dáte. Je tam, vole. Je tam. Au. Další věc na našem listu už není žádná, protože jsem nic jiného nedostal. To jsem dva dárky. Dva dobrý dárky. Jo, vy jste určitě dostali horu dárků, ale já dva dobrý dárky plus jeden občas dobrý. To znamená, že ho občas používám, občas ne. Když ho nepoužívám, je to trpný, a když ho používám, tak je dobré. Chcete to vidět, co? Chcete vidět ten dárek? Já mu neukážu. Víte proč? Protože je takový velký. Tak takhle. Ano. Ptáte se, co to je? Já vám to řeknu. Neslyšeli jste? Vážně ne. Já jsem v škole, já se nebudu opakovat. Máte rád pozor. Máte se koukat, máte se poslouchat. Pokud neslyšíte, dejte si sluchátka. A pokud neslyšíte, dejte si to úplně na max. Dokud vám nebudou ty krev suší. Ale pro ty, co si třeba odběhli, tak to zopakuju. Dostal jsem tiskárnu kopírku skener. Hustý, co? Tři věci v jednom. Tři věci v jednom. Jenom to je... Ta plocha na skenování je tak malá, jako na A4. A4 tam nacpete v pořádku. Tady okolo mě pak budou lítat různý obrázky toho, co jsem ho skenoval. Máte se na co těšit. Ale je to tak malý, že tam dám papír z A4. A to je všechno, co tam dám. Dámy a pánové, takhle dám A4 a konec. Více to nevyjde. Takže to mě trošku sere, ale jinak je to bezvádná tiskokopírka skenera. Ano. Nevím, nenašel jsem ultimátní název za ty tři slova, ale třeba se časem najde. Už se začínám potit. Tak a teďkom bychom se mohli vrhnout na to vysvědčení, že jo, který bylo úžasný. Ano, samozřejmě. A chudáku, ty jsi tam zapal. Už to je dobrý. Aby mi tady neschořil kabel. Takže to vysvědčení, samozřejmě. Vysvědčení bylo krásné. Dostal jsem samé jedničky. Ano, nadávejte si, jak chcete. Ano, nadávejte si, říkejte mi šprte. Prdolizáku, dolizáku, cucfleku. Mě to se trošku nehodí. Chtěl jsem říct cucprdeli, ale to je jedno. Říkejte si mi, jak chcete. Mně to je jedno. Já se rád učím, dámy a pánové. Rád chodím do školy. Víte, ale co mě sere? Ta dnešní školní docházka je tak krátká. Vy jdete na 6 let do školy základní. Jo. Tam to je jakž tak ještě jako... Má jako jde to. Pak jdete na středí. A oni vám prostě dají v pondělí do dvou. Lidi, abych jenom je zabil. Kdo dělá rozvrhy? Kdybych dělal já rozvrhy. Od pondělí do neděle, do 4 hodin minimálně. Plus nějaký ty domácí práce bych jim ještě nakázal. Samozřejmě by se dělali ve škole. A domácí úkoly. Samozřejmě. Oni končí ve dvě, ty svině. Samozřejmě, já jsem taky končil ve dvě. Končil jsem ve dvě, jo.
tady se omlouvám, že se to přerušilo, já jsem se tak zapovídal do té školy trapný, že mi přestal nahrávat kamera, ani jsem si to neuvědomil, prostě tam je limit 10 minut a pak se to vypne, dělejte, jestli to chcete. Takže jsem to znovu zprovoznil, abyste se ještě tak nalekli. A k tomu vysvětšení fakt, dostal jsem za jedna, prostě ze všech předmětů jedna. A už tam nic nebylo dál. Ještě tam byla jednička, protože jsem dobrý prostě. A dáme pánové, věřte tomu nebo ne? Tak prostě. Já vím, že mám to přijde neuvěřitelný, takový člověk jako já, jak tež můžu něco jedničky, to se furt učím. Ne, dáme pánové, neučím se. Seru na to totálně, nebaví mě to v té škole. A ještě by se učil, zapomeňte, dáme pánové, zapomeňte. Jsem rád, že jsem prošel tyhle. Byla jí zajímavá tohle. No jistě, já se mohu muset rozloučit a budu muset jít. Můj časový klid vypršel. Já se znovu loučím. Tohle video ještě upravím. A bude na YouTube. Vy si můžete pustit, podívat se, užít si to, zasmát se a začít se učit. Takže adios, amigos, zas někdy příště. Ba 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 ba